dneska, ještě dneska! Vážený pane starosto, dnešním dnem se rozloučíme s veselým masopustem. Žádám vás tedy o povolení, by se maškarádi mohli s masopustem náležitě rozžehnat a nějakou tu legrací na náměstí taky provést. Slibuji tímto za maškary vše přítomné, že vše proběhne v náležitém pořádku a kromě šmouk na tváři, občané chrudimští ani přespolní žádnou jinou újmu nedoznají. Žádnou jinou. Tak. Já jako starosta slovutného královského věného města Chrudim vám, vážené a milé maškary, dovoluji, abyste v tento masopustní čas obveselili nejenom sebe, ale i chrudimské přítomné a abychom si tu pohodu a radost užili ve zdraví a ve veselosti. A pokud se tady za rok sejdeme ve zdraví a v radosti, bude to jenom a jenom dobře. Takže vivát! Tady máte něco, aby se vám dobře tancovalo. Ještě jednou bravo! Maškarádi! Maškarádi! Všichni spolem! Budeme městem horem dolem! Stíhneme to rozjednění, projít každičký stavení! Slavme toho hlasopusta, každej podle svýho gusa! Chci se ženit! A já vdát se! Ty spadá jak z růže květ! Na ženu tě pojmu hned! Ty smládenic jak skála! Takový je jeden z mála! Vytla jsem do dítě hrby! Někde si, co si v manželství se nic nebojím! Však někde si, co si stojí! Pospíšíme od oltáře! Do komůrky na polštáře! Dneska! Sing! Nohy nám už jdem, že mi domů nejdem. Od soboty do soboty bude brzo týden. Od soboty do soboty bude brzo týden. Oh! V Markovicích nedostala, spoušť po sobě zanechala. Pustili ji do otrubu, strčila tam celou hubu. V Zaječicích na rynku vystrašila na ninku. To vám byla velká mela, přeběhla si na vescela. A v tom končím, hospodě, všichni byli
Místo piva vodulila. Čelátka se podivila. Při hře v kostky podváděla. Ke krádeži naváděla. Dva sedláky oklamala. Křivě přitom přísahala. Tři chalupy podpálila. Děti byla. Hodně pila. Tako byla moc zlá byla. Velký trest by zasloužila. Vedeme k vám kobylu, co hříšná byla. Mnohé kejkle, figle, smilstva natropila. Nech se zvedne každá ruka, která by jí přála muka. Každá, každá. Smrt, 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 smrt. Krev poteče proudem tady všude. Krev kobyly tady všude bude. Krev poteče na světové strany. Bude stříkat na dámy i pány. Od krve bude řezník i řezníček. Málek i malíček. Trávník i trávníček. Hle, kobla neušla i sama svému trestu. Vydala se sama na jednější cestu. Okamžitě staň, si se dostaneš piva ani lok. A koho bychom zabíjeli příští rok? Ať jste mladí nebo staří, ať se vám tu toho... Maškarády vám tu praví. Ať se za rok sejdem zdraví. Ruce, nohy, bystrý zrak. A se sluchem taky tak. A dvě dírky v nose, skončilo se. Co na to říkáte? Já na to říkám, že bych chodila do samého božího večera. Bylo to krásný, sešlo se tu hodně lidí, moc se nám to líbilo, trošku nám to klouzalo, ale o to bylo lepší. A já kdybych měl dávat vždycky jako starosta takováhle krásná a příjemná povolení, tak bych rozdával od rána do večera a do rána. Ale je pravda, že letos jsme prvně dostali starostenské kapky a moc se nám to líbilo. Ale jako když dostane někdo kapky od starosty, tak to už musí být, když někdo řekne, že se mu to líbilo. Co vás letos čeká, paní inženýrko? Ježišmarja. Máme asi 15 akcí teď. A máme stránky www.nsekohoutek.cz a tam to je. Ale ta akce, která je nejdál, tak nás čeká zájezd do Portugalska za skupinou, která tu loni účinkovala na Obžinkách, takže tam letos jdeme reprezentovat naše královské vinné město Prudim, že? Je to výborně, když jede reprezentovat někdo jiný než starosta, a potom žádná politika nevynadá, že jede někam reprezentovat.